abyste mu to nerovali z ruky, ale když se dostanete sem, abyste využívali i nějakou tu biomechaniku, tak mu prostě hrub vytahovali. Jo? Uhýbejte z dráhy té tyče. Tak můžeš bokem, ať tě nezavadí. No tak když mám natáčet radit, co dělat, tak asi. Zase jdete sem, snížíte těžiště a dělejte, jak si ho vezmete. Jo? Dívejte se, vy se schováváte za tu tyč a potom z toho partnera ovlivňujete, jo, další, jo, dáte si tady, dívejte se, schováváte se sem a přecházíte si sem a dostáváte zase toho člověka z pozice, jo, pomalinku úplně, pojďte. Co nové věci dostáváte? Jo, dějte se, jdete sem a vlastně pracujete na tom člověku tady. A jste tady a dostáváte se sem, jo, takže kryjete sem a teďka jedete tomu. Co jsme dělali, jak vypačíš tu, ale... Běž zvenku, kryj to zvenku. Tak, dívej se. Vidíš, jak se pěkně, jak ho pěkně zavíráš. A tady už můžeš pačit tyči, jo? Pak pracovat, využívat tu tyč i na tady ty věci, jo? Na takové techniky, jo? Vy můžete, když kluci říkají tady ty kopy, že se špatně kryjou, jo? Že vy vlastně, když se dostanete sem, tak už jste v nějaké technice a dějte se. A už můžete pracovat vlastně zase tady, jo, na nějakých věcech. Nebo můžete fungovat. Jo, dostáváte se sem a dějte se, dostanete se sem a už pracujete zase tady, s tou tyčí, jo. Ono to tak nevyznělo tady z té strany, ale dobrý, jo. Jak je. Se mi líbí, že tyčka rozjíbejí kriply, jo. Budeme pracovat s tou tyčí a vy budete vlastně fungovat jenom s tím, že si stáhnete ty lokty k tělu, jo. Stáhnete ty lokty k tělu a budete se dostávat na toho člověka, jo. Když ty půjdeš, tak pojď normálně do mě, ať mám s čím pracovat, jo. Takže jdete se, dějte se, stáhnete a ten člověk vlastně vám naběhne, jako kdyby na ten úder. Ale jdu to správně, takže tady si to naberete, tady se dostáváte s rukama k tělu a tady potom musím si to rozpojit, že by to mohlo být, když to bude dolezu, jo. Musíš tu zlatat. Kdo mi ty rukavice, co má pít, ty jsou super taky. Taky jenom poručuju. On už má kopené? Už já mám celá věci. To nikdo není, že? Tak zrovna. Ale máš tam jít, že si to tam nevíte. To má to lepší. On je něco špatně. Ale to... Snažím se uvolnit to té noze, ale... A uvolnit to. A mě to vychází, no? Jo, vyzkoušíme si jenom technicky nachodit, to znamená, máme tady, tady kryjem, tady berem a tady se dostáváte na palec toho člověka. Změry. Tak, už jsme to cvičili, jo? Takže jsme tady, tady, tady a jdeme tady. Jo, vyzkoušíme tuto. Potom pojedeme techniku 2, že jsme tady, tady kryjem, tady beru a vlastně dostáváte se za to. Pěkně. A to druhou? Tu druhou ruku máš kryt? Jo, tak já teď trénuji. A takhle bereš ženu, že? Normálně jenom tak... A, musí mě to vytávat. Takovou druhou rukou? Tak koukej to, nebo... No to nevíde. Tak koukej to. Tak jednu máš zraněnou a ukočím to. Jo, tak si zkouším hlavičku. Že to baví. Jo. Jak si protočíš, že? Na ty bokos. Chladí, chladí.